Patricie Pagáčová. Vítám vás oba. Patricie Pagáčová, herečka s dlouhou, dlouhou historií hereckou. No, asi ano, asi ano. Až na to nevypadáš, jak dlouho, jak dávno už hraješ. Můžeme se podívat, já tady mám takový malý náhled do dávné minulosti. Jako je mladá, takže nedávno, ale... Ta v tom žlutým. Ježíš. Ostrý výraz. Já bych si vzala to celý černý kotel. Mě nevadí, že nemám jiný kotel. Sorry, a já už je dostal. Už to nemám. To mám za to. Ježišmarja. To je mě oblíbená masáž. V mým srdci se něco ozvalo. Něco silnějšího než tenhle kus přímo štěstí. Tom závěrečný byl z filmu Gump, který teprve do kin půjde. Měl jít v prosinci, ale samozřejmě se to nepodařilo. Tak teďka měla být premiéra 15. dubna, to se taky nepodařilo. Stále se těšíme. Tak já doufám, že se to někdy podaří, že se do těch kin ještě dostaneme. No. No uvidíme, kolik to má na ČSFD. Já vím, že to v kinech ještě nebylo, ale to neznamená, že to nemá hodnocení. Já jsem se chtěla zeptat, můžete třeba smazat nějaký komentáře u nějakých herců, třeba ošklivý. A si to jde? A co by se ti tam nelíbilo? Ne, já to samozřejmě nečtu, jo. Ale něco tam asi ošklivýho bude na moji adresu. Já jsem fakt se dlouho nekoukala. A ta třeba ta scéna z té ulice, ta byla jako, ta má do vysoké hodnocení. No, to bylo velmi stresující pro mě v té podprsence. Jsem ráda, že jste vybrali tuto pasáž. Ano, protože já jsem si tam hledal jako přesné pole. Přesně. Jako, ano, a proč? No tak mě bylo 16. A hned jsem jako pod prsenku, že jo, tady se tvářím jako, že nic, že jo, ale to bylo hrozný. Já ani teďka jako pod prsence se nerada ukazuju. Jo, no ale vypadalo to velmi přesvědčivě. No, tak asi pro žádnou herečku není jako příjemný být v prádle nebo i bez něj potažmo. Podívej se mi herečky, co spíš bez. A nemusí točit filmy s happy endem nutně. Mimochodem, ty mi na tom ČSFD trochu chybí. Občas pak šmáhnu úplně vedle. No. No ne, ale... Když tam můžou být horory, tak tohle je seriózní kinematografie taky. A, no ale já vím, že vy jste chtěla být veterinářka původně, když tady hrajete v Gumpovi, jste mi připomněla. Já jsem to někde říkala, protože samozřejmě ve spoustě rozhovorech se ptali, a vy to jste vždycky chtěla být herečka a to. Tak já si upřímně moc nepamatuju, co jsem jako, chtěla být, jako když jsem byla malá. Já jsem nikdy neměla žádnou úplně konkrétní představu, že by jsem prostě, jo, budu herečka nebo to. Ale hrozně ráda jsem jako operovala svoje plišáky, takže z toho jsem pak později jak usoudila. Přesně? No tak dělala jsem, že jim něco je, že jo. To, jasně, to chápu, ale ta operace. A třeba jsem jim rozstřihla bříško, pak jsem ho zase zašila. A jako nůžky chirurgicky byly nějaké? No určitě. Já bych to viděla na manikérní, asi maminky nebo něco takového. Jo, jo, jo. A co, jako čím nejčastěji strpěli? No, pamatuju si jako trauma z dětství, že ségra jednomu mému oblíbenému plišákovi ustřihla ucho. Ano. Tak to je tak, jako co si vzpomenu, jediný problém. To jsem samozřejmě musela vyléčit. A to se podařilo, jako... Do dneška slyší skvěle. Do dneška slyší perfektně.
Takže jako z tohohle jsem odvodila, že jsem asi chtěla být veterinář, když jsem byla malá, když se mě na to ptali v nějakém rozhovoru. No tak ale vy jste potom směřovala k herectví a přitom nesměřovala, že jo? Protože jsem si říkala, tak jako točím nějaký reklamy a tohle to neznamená, že ze mě bude jako herečka, že jo, až do smrti. No. No, tak proto jsem zvolila, jakoby, já nechci říkat normální vzdělání, to jako ne, ale jakože, pardon, to zní hrozně blbě. Ale já nepole... Ty máš konzervatoř, viď? No. No, jo, ne. Ale taky jste asi věděl, že chcete být herec, ne? To vlastně do dneška. No. My ti možná všichni trpíme, že vlastně nevíme, jestli to... Ale zatím vás to živí docela. Dobrý, to zatím. Dá se říct. A ty jsi šla na nějakou obchodní nebo na management? Ano, management obchodu a služeb. Tam není matika. Já jsem se původně hlásila na hotelnictví a turismus. Ano. Ale tam byl asi lockdown. Tam byl hroznej nával. Takže všichni ty, co se tam nedostali, skončili tady na managementu. Jsme byli taková třída jako těch, co se nedostali tam, kam chtěli, tak otevřeli tenhle obor ještě pro nás. Jo, takhle. Takže to byla tak takový třída premiantů vlastně. Ano. Takže jsem vystudovala management obchodu a služeb, což bylo na, tehdy se jmenovala ještě Střední technická škola hlavního města Prahy, což bylo vtipný, protože jako každý ty studuješ technickou, jako, ne. ne. Ale proto ona byla technická, protože tam bylo ještě nábytkářství, elektrikáři, oděvnictví a takovýhle, takže to byla jako velice široká škála, zajímavá. Ano. No. A proč ne potom damu? To už jste asi tušila, ne? Že jako by to herectví mohlo lapnout. No, pořád jsem tak jako si nebyla jistá. A pardon, mě vlastně pálí žáha. Pardon. Já jsem se bála, že to přijde. Omlouvám se, že je z pohledu na mě, pokračujte. Ne, to je jako standard už u mě. Uh-huh. Protože já jsem fakt pořád jako vlastně si tím nebyla jistá, tak jsem zvolila potom tu Metropolitní univerzitu. No. Kde jsem studovala nejdřív humanitní studia, to bylo takový hodně obecný. Já jsem si říkala, čím obecnější, tím lepší. V době specializace se to vyplatí? No, ono právě to vám je potom úplně k ničemu, že jo, v životě. Jako umím trochu od politologie a trochu od filozofie a vlastně neumím nic. Takže... No a potom úplně na závěr magisterský studium, to byly média, to jsem říkala tak se přiblížím, že jo, tomu mediálnímu světu, když už se tam pohybuju. No a to bylo vlastně taky jako by k ničemu v životě. Ale mám titul. No ale celou tu dobu jste hrála v ulici, ne? To je pravda. Vzalo vám to něco? Tam jste byla kolik? 15 let? 15 let, tam jsem vlastně začínala, když mi bylo 16. A... No. A končila jsem... Počty. Ujáme si pět minutovou pauzu. Já už na tohle mám manžela, že on jako mi počítá tyhle věci. Vždycky. A máma vždycky, když jako mě chtěla potrápit, jako když jsem má menší, ne teď, jakoby, ale tak mi v obchodě třeba řekla, Patinko, co je lepší, vzít tenhle jogurt nebo tenhle jogurt? Nevím, jakože byl, jeden byl trochu větší a stál něco, že jo, a druhej, jako aby jsem porovnala ty objemy a ty ceny, no. Tak vezmu matický příklad, když z bodu A do bodu B, to je jasný. Ježíš, já budu zase, no. Nic. No dobře, tak, no ale s takovou matikou, to, ta damu byla úplně to? Ta musela no, zvát? Jo, oni mě nevzali na damu, jo, to jsem zapomněla zmínit. Já jsem to nakonec zkusila. Ano. Ale to byl nápad mýho tatínka, že říkal, hele, tak už prostě je z tebe relativně jako komedian, tak nechceš tomu dát jako štempel. A tak to byla hrozná ostuda, tenhle rozhovor. Nemůžete když tak natočit ještě někoho dalšího, kdyby se to jakoby vyměnilo. Takže jsem to zkusila, ale tím, že jsem o tom vlastně nebyla úplně vnitřně přesvědčená, že tam chci jít, tak si myslím, že to i z toho důvodu jako nevyšlo, protože prostě si pamatuju, jak jsem stála u těch přijímaček a teď oni říkají, a tak teď jste jako strom a jste fialový strom a měníte se pomalu ve slepici, která se brodí bahnem. No a já jsem tam stála a prostě jsem jako vůbec nevěděla, proč tam jsem.
No a byste zahrála v Fialový strom? No a právě, a jako já neříkám, že ty, jako, že ty to je v pořádku, já chápu, že ty přijímačky probíhají takhle, ale já jsem najednou si uvědomila, že to vlastně asi jako ne, není úplně... Že jako nechcete být slepice. Což se evidentně úplně nepovedlo. Ale... no, takže mě nepřijali, no, ve zkratce. No a tak dneska hrajete hodně a co je taky krásné, jste zmiňovala, že umíte trošku z filozofie, trošku z politologie. No. To je úplně skvělé vzdělání třeba pro influencery. A to vy dneska jste? Máte kolik přes 500 000 sledujících? To má málo kdo. Asi jo. Já to hrozně jako... Nesledujete to, já to chápu, ne, kolikátá jste na žetříčku. Asi čtvrtá. To ne, jakože já to vlastně hrozně nerada jako rozebírám, jako kdyby to byl nějaký úspěch, protože mě to jako nepřijde, že jako být sledovaný na sociálních sítích, jako já z toho mám radost, no. Mě to baví, mě baví ta komunikace s těma fanouškama, no. A tohle, ale jako neberu to jako jo, životní úspěch, jsem influencer prostě a mám hodně sledujících. To je úspěch. Jo, já nevím. Já to mám tak... 20 třeba, jo. Tisíc. Ne, 20. 20. Jo, 20 fanoušků. No, 20, no. Jo, takhle 20. Milion nebo kolik? Ne, to nemám. Půl milionu půl má, milion. No. Tak. No nic. No dobře, ale ty na Instagramu neoznamuješ svatby. Měl bych? No. Dělá se to. Mladá paní už to udělala a okolo se nasotilo. Tak to jsem asi něco prošvih, no. No. Já nevím, já to zase takhle nesleduju. No ze dne na den to šlo asi raketově, ne? Potom, co jste oznámila. Zásnuby. No. Já fakt nevím. A svatbu potom? Já se přiznám, že nevím. Že já to opravdu jako nesleduju úplně, že jak naskakuje. Že mě to fakt baví, mě to jako těší ten Instagram, ale zase to neberu jako alfa omega mého života, no. Možná proto třeba tam těch lidí je tolik, že je baví ten způsob, jakým to dělám. A to je, že to neberu tak jako strašně vážně. No a tím se dá živit výborně. No já právě pár... Máte ten management vystudovaný? No. Ten business. Možná proto mě to neživí ten Instagram. Jo, takhle. Stala nějaká chyba. Máte no, 500 000 sledujících a neumíte se tím uživit. Ne, já nechci totiž, protože fakt, já totiž ty reklamy, já ty spolupráce jako strašně moc odmítám, protože mě to potom, to bude znít jako hloupě. Ale... Od vás to, že odmítáte reklamy, zní naprosto věrohodně. Ne, jako... Jako ty spolupráce na tom Instagramu, že jich tam mám prostě hrozně málo, protože mě to potom jako nebaví. Já to těm lidem nechci jako tady jako se fotit s nějakýma kosmetickýma produktama a říkat, jak jsou jako super. Mě to prostě... Jo, hrát v reklamě v televizi mi nevadí, to je trošku... Ale to už se nedělá, protože už se to dělá na tom Instagramu v podstatě. No, vybrali si tu, která má s reklamou zkušenosti a ta to nedělá dneska. No, ale taky hezký je, že jste začala se věnovat józe, tady dneska každý se no, jogi. Jo, já jsem slyšela, že pánové se věnujete józe. No, a my jsme, takže jak teďka je módní, všichni píšou knihu, jak ano. Nikdo nemá co dělat. Ano. Tak jako z umělců, tak já jsem ano. Taky to udělala. Je to román? A je to o józe. Ano. Překvapivě. Jak název napovídá. A je to, to jsme udělali, protože my jsme udělali pořad v první karanténě, jsme udělali pořad Pagáči yoga, kde jsme se snažili jako lidi motivovat k tomu, aby se trošku doma hejbali, protože to samozřejmě v té první vlně to bylo takový jako ještě hodně, že jsme nikdo nechodil nikam a byli jsme z toho takový to. Špatný. Takže jsme si říkali, že by bylo fajn, aby se lidi trošku hejbali a udělali jsme pořad. No a pak nás oslovilo nakladatelství a jestli to nechceme vydat i knižně a tak jsme to udělali. To je krásný příběh. A vznikla z toho teda takováhle kniha. Tam je co? Je to vlastně, není to úplně o tom, jakože jak se naučit cvičit jogu, to ne, ale je to spíš o to o přístupu, je tam samozřejmě i sestava jako a jak cvičit, ale nemůžete někoho... Se omlouvám, že jsem si pod názvem Pagáči yoga představil, že tam bude, jak se cvičí yoga, ale... No ne, jako to tam, jako aby si lidi nepředstavovali, že si koupí knížku a díky tomu se jako naučí cvičit jogu, to si myslím, že není úplně reálný. Že když se chcete něco naučit dobře a pořádně, tak se tomu musíte věnovat víc, než... Že může to být dobrý start, můžete si to přečíst,
jo, jako na začátek. A pak začít, ale chodit někam, kde vás to naučí, jako odborník, který na vás bude dohlížet, že jo. Tohle je spíš o takovém přístupu k životu, jakým způsobem ta yoga ovlivňuje život. Z mojí strany je to takový, jako jak mít ty věci, nebrat ten život zase tak strašně vážně a jako a spíš o tom přístupu jako k životu, protože já jsem takový trochu salámista životní, jako tak, že to je jako fajn jako vlastně neprožívat věci příliš jako na vážně. Prostě se sklidnit. Tak. Jo, takhle. Namaste a tak. Namaste. No. To tady umí většina z nás, že jo. A... No nemůžeme, takhle nemůžeš se potom nějak, David, na to podívat, takže bys nám jako na to třeba hodil hodnocení na Instagram nebo tak? Já nic nehodnotím. Ne, dobře, že to mě to docela zajímá. A to jsi vytvořila s panem Chotěm? Tohle je sestřenka mého pana Chotě. Ano. Která je lektorka jógy právě, protože já... Kupte si knihu a potom se přihlašte u sestřenky tady pana Chotě. Chápu to takhle, marketingově. No taky, klidně, jo. Můžete. Nestudoval jste to zbytečně. A protože my jsme spolu dělali ten pořad, protože já jako nejsem studovaná lektorka jógy, takže nemůžu někoho jako učit samozřejmě, takže jsem to potřebovala dělat s někým, kdo to jako opravdu umí. A já jsem spíš takový přicmrdávač, jako cvičenka tam. No ale ta knížka je pak tomu jako úspěšná na vás. Můžu se na ní aspoň podívat? Můžete. A takhle, ne, já vám ji vrátím, to bych se neodvážil jako... To jsi mi dala, nebo ti to mám vrátit potom? Máš tam věnování. Tam, děkuju. My jsme tady zmiňovali několik, protože ty jsi dlouhou dobu byla jako Patricie Soraříková, že jo? Ano. A teď furt tady říkáme Pagášo a některý mateme. Ty jsi si vzala sebou dneska pana Chotě? Vzala. A mohl být sem třeba? Asi jo. Takhle, můžeš zavolat? Jo, on je tady. Jo, je tady. Už ne? Mě to totiž... já to vracím, děkuju, krásná knížka, trošku ulepená, ale... Já jsem nervózní trochu. Už je tady. Pojďte. Dobrý den. Vy jedete spolu v Instagramovém profilu? Ne, vůbec. Já se tomu nevěnuju a mě manželka nějak nezdílí, aby ze mě dělala influencera číslo 2 u nás v rodině, to je jasně daný. Jak? No, žena se prezentuje na Instagramu a já někdo ten telefon musí držet, jo, a fotit jí. Jo, to je pravda. Pozor, to má nějaký označení, ne? Manžel jako držá... Insta husband. A to je muž, který... Který chudák prostě furt musí fotit a musí fotit 40 tisíc fotek, protože ví, že pak to bude... Ale mi to nesluší, já tady mám blbě vlasy a to jsi mi nemohl říct, že mám schrnutý triko. A tak... Ale já už jsem, nejsem tak hrozná, už ne. Už jsem se to naučil, jak správně. Takhle. A ideálně je těch fotek nafotit co nejvíc, abych ji nadlouho zaměstnal. Já si pak jako, prohlížím, no, top. A pomá klid. A jedna tam většinou vyjde, no. No a ty taky děláš v tom, ne? V oboru. Dramaturg. Dělám dramaturga. Přímo tady na Primě. A jak se to doplně? Jako je to dobrá takhle dvojice manželská? Herečka a dramaturg? Já bych řekla, že jo. Ze scénáře. Tak půl na půl. Jako co mě chodí na... No, jako... no konzultujem to. Jako konzultujem to. Ale tak standardně, jako, že ne kvůli tomu, že je manžel dramaturg, ale kvůli tomu, že jako partnersky to konzultujem. Mimochodem, já jsem si nedočetl, že vy jste vášnivá řidička a že jestli někdo umí výborně nadávat za volantem... Hej, já občas možná se mi stane, že udělám jedno konkrétní gesto, jako. Pěstičku. To děláš ty, pěstičku. A já dělám fakáče, no. Pagáče. Pagáče. Já myslím, že jste se jako vlastně výborně vdala. Já taky. Teď můžete dělat... Ne, jenom jednou, druhou držím volant. Ale. A když je hodně velký vzrušení? A nebo dělám jako... Debil, prostě. A tak, no prostě gestikuluju za tím volantem, no. Prostě herečka. No, asi jo. A manžel to uklidně, miláčku. Ať nemáme nepokojné dítě. Ne, většinou, když řídím já a někdo nás takhle rozčílí, tak manžel jako je ten, když ho předjíždím toho člověka, tak on dělá pěstičku z walking. My tam jako sladěný.
jakože se shodneme na to, že to je teda debil, že jo? A pak, když ho předjíždíme, tak já bych se soustředila na jízdu. Tak já mu to dám vědět. Tak on dělá... Ženská tě předjíždí. No, a jako to dělá dobrovolně, to není jako, že to má ode mě za úkol. To on se taky jako... A je něco, co má za úkol? Uklidit si skříň. Jenom? Není to nejenom manželství málo? Ne, tak my jsme svoji krátce, tak... Jo, tak to tebe přijde. Přece ho nebudu hned takhle to strašně mučit. Ale potom porodu asi to bude hodně povinností, ne? No, tak... Jako asi jo, no. Uvidíme. Uvidíme. My jsme na to sami zvědaví, jak to bude probíhat. No tak asi dobře, ne? Jak by to mělo probíhat? Já myslím, že jo. Udělá? Jaký si to uděláš, takový to máš? Já se nikdo neptal, vám to řeknou, jaký to budete mít. Ty to budeš mít krásný. A je šťastnej. A bude tě to bavit. Přebalovat. Vy to říkal, že budeš dělat. Já vám to nezáviděl, ale bude to určitě krásný. Patricie Pagáčová a její manžel. Naši vraždí jsou David Matásek, Aneta Langerová, Martin Pomoty, Patrice Pagáčová, její manžel Tibor. Jenom to odpovědět.